přesně mohli vidět, jak to tu plus minus vypadá. Má v plánu tady dělat takovouhle hlavičku, co vám ukážu za chvíli. A mám tu v plánu trošku uklidit, no. Uvidíme, jak se to podaří. Tady je ta lavička, o které jsem mluvil. Plus jsem tady byl už párkrát a začal jsem tady stavět tu lávku na ten hlavní bunkr. A začím to mám být takhle, není to vůbec přišroubovaný nic, protože jako já jsem to měl v plánu dodělat, jenomže na tý paletě jsou hřebíky a já jsem to vzal a propíšel si ruku. Ne, nepropíšel si úplně, ale takhle to potřebuji, ale nevadí. Ale plus tady jsem kopal, jo, Kuba mi taky přišel potom pomoc, ale tady už jsme to hodně zvětšili. Takže jsme skopali ten roh docela dost, ale my jako uděláme se to těžší, víš, proč ne? Původně jsem měl v plánu udělat tuto. Ne, my jsme se rozhodli, že uděláme tále ještě jako obří díru. Takže to bude vlastně jedna místnost, kde bude vchod tady, a z tuto místnosti bude vchod tam. Celý to bude jako i podzemní. Máme si tam torčky a takovýhle karoviny. Jinak docela dost vody tu je. Zrovna slez sníh, jo, ještě jsou nějaký zbytky sněhu. Ale jinak je to good. Já spávám trochu tady to uklidit. Tady jak je ten sníh, tak se jsem možnou, že jsem to tu zamet už. Ale tady ještě ne. Protože toto jsem chtěl udělat jeden den a druhý den tuto jenom, že napad sníh, takže jsem to úplně nestih. Ale nevadí. Teď vám půjdu ukázat to hlavní bunkr. Ale napřed tady přesně musím dostat, hlavně jak tady strašně vody, takže jste mohli vidět hned na začátku. Tak jsme na bunkru. Jo, je tu ještě let, jo, ale jakoby... Čekaj. Tam tu na vody. Ale jako docela tvrdý, ale hledám, že mě neunese. A nevadí. Teď projdu. Tady máme ještě jakoby pozůstatky z toho bunkru. Ale... ta lávka, co tam stavím, tak by měla jakoby dokončit se sem. Takže by byla tady a pak se plně tudy zpátky, aby tady měl hlavní bunkr. Ale my bychom nestavili ten zadní bunkr. Zadní bunkr, ale my nemáme kulatiny na tady ten bunkr, takže nemůžeme stavět tu ten, proto stavíme ten zádu. Aby jsme aspoň něco dělali. A vlastně vzadu jsem měl takovou unikovou cestu tady přes tu lávku právě, která je takhle skválně takhle vzadu. Jo, necháme ji hodně zarůst, aby prostě se nebylo vidět. A tak, ale musíme v plánu dokončit tady jsem takhle lávku na druhou stranu. Protože už tady máme nějaký materiál, ale nemáme prostě kulatiny. No. Už je hlad. Já mám prostě materiál, no. Myslím si, že bychom ho mohli dostat někdy na jaře, nějaký ty kulatiny. Objednal jsem si jich radši víc, nějakých plus minus 50, 40, uvidíme, kolik jich dostanem. Ale chtěl by to, no. Protože na ten bunkr vlastně budeme zvedat podlahu, což potřebujeme další 4 kulatiny, zvedne to plus minus takhle. A to už jsou 4, plus 4 jakoby na strop, plus další 1 minimálně. Takhle by to chtěl mít takový výstupek, ale ještě minimálně prostě ještě jednu na tu střechu, protože nebudeme dělat rovnou střechu, ale budeme dělat skosenou, takže vlastně potřebujeme ještě jednu úplně nahoru. Ale to nějak vyjde, plus bych chtěl ty jsou cestičky různý, tak ty bych chtěl jakoby dopevnit a dovykácet, ať je to tu hezký.
Ale tady vlastně povede ta velká cesta až dozadu. Teď je tu led, teď je to dobrý, ale jinak bych to vůbec nemohl jít, protože je tu všude voda. Ale jak je ten led zmrzlej, tak to ještě chvíli vydrží. No tady už ten led roztál, no. Nevadí, ale je tam materiál, ale bohužel se nemůžeme přivést, máme tam prkínka, máme tam palety. Ale já asi začnu nosit palety tam dozadu, protože tam budu muset, a už mám mokrou nohu, protože tam budu muset udělat tu lávku a tu lávku budu dělat z palet. Takže tak. Takže tady vemu jednu paletu a jdeme dozadu. Ale my už teď jdeme zase dozadu a schválně vám natočím cestu, jak je tady rozbahněno úplně všude. Ale Kuba už přišel, ale já tady musím jít tady přes ty louže. Tady pod těma klackama je všude mokro, takže já nic. Je tu všude mokro, takže je to úplně na nic. Co? Tu vodu. No to už bylo. Když jsem přišel, no. Prostě všude voda. Hop. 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 Dar, Kubo. Přišel jsem ti dárek. Jo? Oh. Nice. Hřebíky. Nařezal jsem si tady klacky. A teď je půjdeme dát tam nahoru. Takže jdeme na to. A jsi domů jeden? Posil. Takže u dalšího videa zdar!